Počátkem dubna se na pobočce městské knihovny v Havířově Šumbarku u jeslí uskutečnilo velice zajímavé povídání o pohádkách. A věřte, nevěřte, o pohádkách policejních. Mezi malé předškoláky zavítal mluvčí karvinského oddělení policie České republiky Jaroslav Kus, aby jim představil knížku ostravského soudce Romana Pokorného, doplněnou kouzelnými obrázky Šárky Nogové, policejní pohádky. Knihu, která obsahuje 16 pohádek a příběhů určených právě předškolákům i mladším školákům, vydalo Krajské ředitelství policie Moravskoslezského kraje na sklonku roku 2014 nákladem více než 6000 výtisků. V závěru března se v rámci akce Policisté čtou policejní pohádky rozjeli jednotliví policisté v celé České republice do mateřských i základních škol, do nemocnic, knihoven a dalších zařízení, aby děti s touto knihou seznámili, přiblížili jim její jednotlivé příběhy. Těmi děti v knize provází policista Honzík a s ním soudce Spravedlivý Přemysl. Společně seznamují děti se zásadami bezpečného chování, přibližují jim správné i nesprávné reakce v různých situacích. K završení celkového efektu jsou vždy pod pohádkami otázky, zda děti situace správně pochopili a policisté na místě s dětmi k jejich radosti také konzultují. Kniha, její součástí je CDčko s jednotlivými pohádkami, tak přirozenou formou přispívá k posílení právního vědomí dětí, upozorňuje na možná rizika a nebezpečí a zároveň ukazuje, jak by se měly děti zachovat v kritických situacích ohrožení.